Takže ahoj lidi, já vás vítám u další epizody našeho Let's Play z Minecraftu. Předem oznamuji, že jsem nestihl jaksi udělat úplně všechno, co jsem slíbil. Slíbil jsem, nebo neslíbil, ale prohlásil jsem, že se offscreen pokusím najít pevnost v Netheru. Musím říct, že na to mi vůbec nezbyl čas, i přesto, že offscreen jsem hrál, myslím, velice často. Spíš jsem se specializoval na ty kravičky, na vyrábění knih a knihoven. Teď vám ukážu, co jsem stihl udělat, avšak ještě to není úplně kompletní. Jak víte, enchantit se dá za level 30, maximálně za víc ne, a nám jde, myslím, enchantit za level 20, myslím, že tady vyskočil. Já bych řekl, že jo, 21 dokonce. No to jedno, vejš, už si myslím, že snad ani ne. V každém případě by to chtělo ještě asi 6 knihoven. Jo, asi 6. Jenomže to se dost blbě schání, jelikož my bydlíme v lese a v lese není moc zvířat. Já jsem teda našel pláně, takový ty louky, akorát jsou celkem daleko, takže jsem tam chodil dvakrát do jednoho Minecraft dne, teda myslím jako docela často. A offscreen jsem hrál asi 4 Minecraft dny. Takže jsem, musím říct, to moc nenalovil, i když těch krav jsem tam potkal spoustu, tak to padalo strašně málo. Takže jak říkám, na Nether jsem se vůbec nespecializoval, protože jsem se snažil najít hlavně ty knihovny. Tak najít kůže, že jo? A z nich se potom dělají knihy a z nich knihovny. Ale jak vidíte, pořídil jsem i nějaké to jídlo do zásoby, což je taky super. Tohle to rovnou uklidím. Jinak jsem snad ani mimo záznam netěžil, nebo tak něco, to snad ani ne. Avšak, jak říkám, no, lovil jsem krávy, no. Takže dnes si ukážeme jednak ty pláně a druhák, se pokusíme teda ještě najít nějaký ty krávy, no. Venku prší, je tam deštivo, úplně blbá nálada. Ale nedá se nic dělat, je pátek a už v pondělí nevyšel díl hlavně kvůli tomu, že nebyl čas a na zahradě kupa práce. Jsem si řekl, že dneska vás přece o něj nepřipravím a přeci jenom ho natočím. Nevím, co vy na to, v každém případě to asi napište do komentů, když takhle nemám náladu, jo, jdu dobrým směrem. Když takhle nemám náladu, tak jestli má vůbec cenu takhle ten díl natáčet, nebo jestli ho můžu vynechat. Nebo co já vím, samozřejmě, že to dělám nerad, jo, já vás nechci samozřejmě připravit o díl, když už jsem ten rozvrh zaved. Ale, prostě občas ta nálada fakt není. Není nálada a ten díl potom stojí za houby, jak to sami vidíte nebo slyšíte. Já si myslím, že dnešní díl nebude zas tak hrozný, ale v každém případě může stát za houby, no když se mi to nepovede. Tak jo, takže my půjdeme tady tudy rovně. Tady to jsou Extreme Hills, myslím, takže tady by se potom dali hledat emeraldy, neboli smaragdy, ale ty mi teďka hledat v každém případě nebudeme. My budeme hledat krávy, ale ono je to dost podobný, no. Akorát když praštíte do krávy, tak ta zčervená, no, když praštíte do smaragdu, tak jak si zůstane pořád zelený, no, tak to je asi jediný rozdíl mezi krávou a emeraldem. No nic, takže jak vidíte, je tady kupa prasat, kupa slepic a dokonce i ovcí, takže kdybych já chtěl, tak z toho mám nejméně dva taky masa a plus nějaký slepičí, ale to já samozřejmě nechci, já hledám krávy, i když jako mohl bych samozřejmě, vidíte vlevo dole, že meč mám trošku rozbitý, protože těch kráv jsem tady zabil fakt hodně, aspoň 4 stáda jsem tady potkal nebo 5 stád. Po 4 kravách, ale těch kůží z nich bylo strašně málo. Nevím, čím to je, ale měli by to zvýšit určitě. Třeba u prasete, teď tam myslím padá 1 až 3 šunky. Ale to se taky stane málo, když je padnou 3 samozřejmě. Zvýšili to, původně to bylo 0 až 2, takže se stalo, že vám z prasete taky nepadla žádná šunka, což je trošku nesmyslné. A u krav si myslím, že by to s tou kůží taky měli zvýšit, protože přeci jenom jako... Když zabijete krávu, tak jasně, že z ní musí být aspoň jedna kůže, že jo? No, jenomže oni to mají nastavený 0 až 4 nebo 0 až 3, nevím, nejsem si jistý. V každém případě, jak vidíte, tak krávy tu nikde nejsou. Ani v tom lese, to já možná, že teďka jo, ale já už jsem to fakt prohledával hodněkrát a docela to trvá, než se tady nějaký objeví. Tamhle je sněžný biom, tamhle, jak vidíte, je bažina a když bych šel tamhle dál, tak tam jsou další pláně, ale ty už jsou takový malý a co jsem tak vypozoroval, tak tam jsou hlavně slepice a prasata, jako tady. Ale ani ne ovce, ani ne krávy, nic takového jsem tam nepotkal, takže tam se ani podívat. I když možná půjde, možná se tam i půjdem podívat, ale nezaručuju, možná to zapomenu. Tak jo. Ale já si myslím, že na to nezapomenu, protože... Oh, super prase. Hustý. Co na mě koukáš? Já jsem si říkal, že to prase nelevituje, ale ono ne, ono ne. Prostě nechce levitovat, no. Jsou strašně vybíravý. Takže...
Tamhle jsou ty Extreme Hills, zatím je ten sněžný biom a tamto bychom se dostali domů, avšak to mi teďka nechceme, abych taky mohl nosit mapu, ať si ji trochu proskoumám. Sebou ji ani nemám, no to jedno. Já přemýšlím, nemám já, ano, mám Peaceful. No já si ho v každém případě nechám, protože přeci jenom je den a tento díl musím říct, že je spíš informační, neberu ho jako plnohodnotný díl, protože přeci jenom ta nálada moc není. A já jsem řekl, že v dalším díle už budu mít ty knihovny, takže tohle berte spíše jenom jako takové menší informační video ze světa mého let's playa, abyste věděli, co se tady zkrátka změnilo, co se tady děje. A já si myslím, že v to pondělí už bych ty knihovny konečně mohl mít, ale nic nezaručuju. Opravdu ty krávy, jak vidíte, tady prostě nejsou. A neurčitě to neovlivňuje to, že mám Peaceful, to si myslím, že ne. Jako, chápu, kráva může vám třeba sežrat. Může vám sežrat postel, jo, nebo psa, nebo tak, jako když je masožravá, tak proč ne, nebo dřevožravá. Ale i přesto to podle mě není příšera, takže by se měla spawnovat, i když mám Peaceful. Což se samozřejmě neděje. Jak to tak vidíte. Tak jo, takže my jste ještě prozlídneme, ale já fakticky nevím, kde mám hledat. Ne, ne, ne. Původně jsem ty krávy hledal v těch Extreme Hills, ale tam fakt jsou málo kdy. A vůbec se mi to nelíbí. Prostě když potřebujete krávu, tak ji nenajdete. Když potřebujete ovci, tak ji taky nenajdete, že jo? Prostě vždycky máte všude okolo všechno, jenom ne to, co potřebujete. Ale to samozřejmě všichni známe, všichni, kdo hrajeme Minecraft, je to jako na schvál. Tak tady vzadu jsem ani nebyl. Musím říct jinak, představte si teďka, že jsem doma. Byl jsem na tamtý straně, byl jsem i na tamtý straně. Byl teďka jsem někde tady tím směrem od našeho domu. A kravičky. A teď jsme tady tím směrem možná. No to je jedno, v každém případě tam tím směrem jsem ještě nešel, takže tam se budeme asi podívat v pondělí nejspíš. Za kravičkama, jo, ale to jsou teda jako docela parkour kravičky. Nevím, jak se dostat nahoru. Ale jako to mě překvapili. Takhle, dobrý, no. Prostě nechtějí být uloveny, tak se takhle schovávají a myslí si, že tam nevyšplhám. Ha, tak to se teda spletli. No nic, takže se na ně jdeme teda podívat. Co bych opravdu rád, tak bych si oenchantil jednou luk, teda samozřejmě dřív jak krumpáč, ne, jako první si oenchantíme krumpáč. Možná, že tady ten si ani neoenchantím, nebo si ho oenchantím třeba jenom za 8 levelů, nebo tak něco prostě, aby tam byla účinnost, jo, a nějaká ta nerozbitnost. Ale novej, že bych si oenchantil za těch 30 levelů, protože přeci jenom nemá to cenu, že jo, že ten krumpáč už je trošku načlej. Pravda, jenom trošku. Já vím, není to jogurt, nemůžu říkat, že je načlej, ale prostě tenhle krumpáč můj je originální, takže on je prostě trochu načlej. Jak taky jinak. Takže si asi vyrobíme potom nový krumpáč, ale to taky až v pondělí, až prostě budeme mít všechny ty knihovny. A já přemýšlím, jak se tam dostat. To budu muset zkrátka jednoduše zase jít dolů. Zase dolů a... Au, zase nahoru. Nedá se nic dělat. Jinak, když o tom tak přemýšlím, tak tohle je vlastně poslední prázdninová a taky poslední srpnová epizoda našeho Let's Playe. Protože přeci jenom dneska je 31. srpna, zítra už je 1. září, samozřejmě, že je sobota, takže super, do školy se nejde. Avšak do školy se jde v pondělí, tedy 3. září. No, nedá se nic dělat, prostě té škole neuteče, musíme do ní jít, nedá se opravdu nic dělat, můžete tak na nejvíc na chvilku onemocnět, znáte to, no, prostě ty školácký nemoce s uvozovkama, ale tomu se prostě nevyhnete, stejně tam budete muset jednou jít. Tak jo. Ale z toho si hlavu nedělejte, v každém případě díly budou vycházet určitě dál, já si myslím, že až bude škola, tak určitě na zahradě okolo domu nebude tolik práce, kde byly ty krávy? Naskočila dolů? Ne, to oni byli tady takhle na rohu, jo? Docela divný. No, jo, ale jo, asi jo. Jedna kráva, druhá kráva. Kde je zbytek? Byli 4! No nic, no, jdeš dolů. A ty jdeš taky dolů. Ale kde je další kráva? Ty jo, teď nic není. Kam zmizeli? Tady byli 4? Jak ty svoje další 2 krávy? No to je jedno, já skočím dolů. To doufám, že se nezabiju. Ale jako neměl bych. Ne, dobrý, nezabil jsem se, takže v pohodě. Jedna kůže, druhá kůže a třetí kůže. No, to není nic moc, ale je to na jednu knihovnu, což je super. Aha, bude noc. No, v každém případě já ten Peaceful nechám zaplay, protože přeci jenom, jak říkám dneska, nejsem plně ve formě, takže to necháme bejt. Tak, už natáčíme 10 minut, což je neuvěřitelný, i s intrem, které zatím není. Chtěl jsem říct i s intrem, to jsem ještě zvyklý z předchozích let's playů na jiném kanále. Ale intro zatím nemáme a jak jsem řekl, bude až od 10.
dílu Let's Play. Ano, mám to rozvržené, už to dokonce mám nahrané, jenom to chce zpracovat, ale mám krásnou vizi, jak to bude vypadat. Takže jak říkám, no proč to nepoužiju teďka, protože přece jenom číslo tohoto dílu je 8. epizoda, nějak to se to lagovalo chvilku, 8. epizoda našeho Let's Play ze světa Minecraftu. A to není zrovna pěkné číslo, i když 8 je zrovna moje oblíbené číslo jednociferné, ale i tak bych to nechal na 10, tedy na 10. epizodu, protože to už je takový slavnostní díl, chápete, první 10, a já doufám, že takových 10 bude víc. Tak jo, a teďka zkusíme najít cestu domů. Samozřejmě, že bych to mohl zase takhle obejít okolo těch Extreme Hills, ale já to vezmu zkratkou. Už jsem to takhle jednou udělal a málem jsem se ztratil, ale to nám vůbec nevadí, se ztratíme. Aspoň byla legrace. No, já mám samozřejmě save vždycky zálohovaný, takže kdyby tady ten díl se nějak nepodařil, předem vám to říkám, savey mám zálohované a pokud by se díl opravdu, ale opravdu nepodařil, nebo by se tam stalo fakt něco hroznýho, ale já si myslím, že tenhle díl je docela povedený, i přesto, že nemám trošku náladu, tak samozřejmě ten save sem můžu znova dát a můžu ten díl nahrát úplně znova. Tak jo, takže půjdeme dál. A no vlastně ne dál, ale zpátky, protože my jdeme domů. Tak jo, teďka docela přemýšlím jako kudy. Já si myslím, že tady vlezu, jestli to dobře pamatuju, půl kousek rovně a tam potkám tu řeku. A za ní už je ten sněžný biom. Ale jistý si nejsem. Ale řekl bych, že už jsem tady tu jednou plaval, no. Tak tady dáme hlínu a ti sebou netaháme. Stejně je to zajímavé, jakože tolik věcí nosí po kapsách, ale zase pořád je to lepší než třeba GTA San Andreas, kde prostě nosíte, že jo, po kapsách uziky, jo, a na zádech AK-47. V kapse na zadku obouruční sekeru. Požární nejlíp, ale nejsem rasista, takže můžete i normální dřevorubeckou. Prostě si vnoste, co chcete. Ale tak jako tam nosíte opravdu velký věci, jako když blok tady je, dejme tomu, já jsem vysoký 2 bloky, ani ne, tak může být blok tak metr? Asi jo, metr krát metr může být blok, jo, tady je ta řeka, dobrý. Jo, a tady je ta průrva, kterou my jsme šli, já to tady mám označený pochodněma. Takže tudy domů. Takže ty bloky, jako je to taky zajímavý, jo, když si vemete, že máte stack u sebe, tak po kapsách, je to zajímavý, no, o tom už ale mluvil Nejfake, dokonce to srovnával s realitou, což je docela úsměvné, když si to tak vezmete, takový to prasátko, jako srovnávat se skutečným prasetem nebo tak, no, je to zajímavý, no, v každém případě určitě, nebo já určitě, a nevím jak vy, já jsem viděl medvěda, samozřejmě, jenom to, tamhle už je náš dům, samozřejmě to byl mod pro Minecraft, Mow Creatures, nebo jak to bylo, nejsem si jistý, v každém případě to přidá do hry kupu zvířat a kupu tvoru celkově, taky to přidá medvěda, no to je prostě taková větší ovce, no hnědá, z tváří medvěda, co má na zadku čudlík, to by se fakt nedalo srovnávat s reálem, ale mají to velice pěkně udělaný, jsem spokojený, kdyby ten Minecraft nebyl z kostiček, tak už to není Minecraft, to už by fakt nebylo ono. Tak jo, takže my dojdeme domů, vyspíme se a asi sklidíme obilí, protože ono už by mělo být fakticky celý vyrostlý, ne? Já doufám, že jo? Ne. No to je jedno, stejně už to sklidím, protože to tady roste už hodně, hodně dlouho. Tak jo, takže si lehneme. Musím říct, že offscreen, já už jsem to teda možná říkal, ale offscreen jsem hrál minimálně 3 dny. Já si myslím, že 4. Nemyslím normální, myslím Minecraft dny, ale i tak to bylo strašně pomalý. Tak jo, takže my si tady vezmeme papíry. Jo, já vlastně můžu udělat tohle, že jo? Tak jeden tady nechám. Raz, dva, tři. Ne, já to dám blbě, už jsem jak Minecraft, fakt. Skoro. Jen takový menší rozdíl, no, já jsem trošku mladší. Ten taky dělá takhle knížky, no. Teda nedělá, no, on se je pokouší dělat, ale jak se mu to nejde. Je, tak mám stejky další, to je super. Tak já je uklidím, no. Tak jo, takže máme 3 knížky, máme i dřevo. Nemáme dřevo, počkat, my nemáme fakticky dřevo, jo. No, to je docela blbý, no. Tak to bychom si měli nějaký natěžit, ale jelikož nemáme dřevo ani na sekirku, tak to budeme muset udělat takhle, no. Takže tady pokácíme břízu a uděláme teda tu knihovnu. Můžu říct, že tento díl není vůbec slavnostní, ale přeci jenom musíme oslavit, že jsme našli krávy, protože to je opravdu skvělá věc. A mně se jich moc podařit, nebo nepodařilo jaksi najít, když jsem zrovna nenatáčel. Ale jakmile natáčím, tak se krávy začnou objevovat. No akorát 4 a 2 z toho zmizej, no. Nevadí. V každém případě já si jich ještě pokusím kupu najít, ale fakt nevím, jak to bude. Nevím, jestli v pondělí budou všechny knihovny, abychom si teda už mohli něco enchantnout, ale snad jo. A tu nedrpevnost, opravdu nevím, jestli na to bude čas. Já si myslím, že mě dá dost zabrat už celkově jako najít ty krávy, ale uvidíme, v každém případě, jestli zbyde čas, taky se ji pokusím najít. Ale to bych asi nechal až na jiný termín. Tak jo, dáme tady knihovnu a schválně, jaký je teďka maximální level.
Švíte tady objevuje normálně 20, předtím jsme ji nemohli chytit. Ale já bych měl nějaký vyšší, 23. A vyšší nepadne? Ne, nepadne, jak to tak vypadá. No nevadí, vám v každém případě za stolik nevadí, já ty knihovny získám, nepotřebuju už dvě řady, ale stačí mi úplně jedna řada, takhle myslím, že to je 16 knihoven. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A pět, no tak možná jo, 15, protože vlastně bez tajtý, že jo. No tu se možná potom taky asi budeme muset dát. To je jedno, v každém případě já se teda ještě pokusím získat těch pět nebo šest knihoven. Ale opravdu nevím, jak to bude. Tak jo, takže já se s váma asi rozloučím, tento díl je kratší, opravdu je i slabší, ale vy to určitě nějak přežijete. Tak jo, takže já vám děkuji, že jste se na tenhle díl koukli, já vám taky děkuji, pokud dáte like, nebo pokud dokonce toto video budete sdílet a dáte mi svůj odběr, pokud jste mi ho ještě nedali, budu vám strašně vděčný. A asi čau, no, díky, že jste se koukli a čau čau.